Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Philbos a vítám vás u dalšího videa ze hry Kingdom Come Deliverance. No a v minulé epizodě jsme se tady ožrali o sraček s farářem. A v téhle té epizodě bychom teda, bychom teda mohli se zase vrhnout na nějaký ty vedlejšáky a taky věci mě napadlo, jako, že by to nebyl zlej nápad. Tady bychom mohli udělat vedlejšák, myslím, že pro faráře, ale na to bych se asi teď zatím vykašlal. Možná bych se jel podívat na Talmberg, tam by to dávalo největší smysl za mě. Předtím se ale najíme. To bude taky docela chytrý, bych řekl. Kde to máme? Proč se nemůžu běhat? Za peníze kupčí z odpustky. Vlastní hampejzi smilní tam a pozemský ale se nemůžou pozor, nabažit. Někdo se nás chytl. Jaká to urážka Krista Ježíše. Ten bez peněz, bez střechy nad hlavou. To jsem vykládal já, ty zmrde, to jsou moje slova. Tady vyžírá mi kázání. Já jim teď vyžeru kotlik. Aha, tak kotlik jim prej nevyžeru. Počkej, však jíst? Dobrý. Vyžraný kotlik. Furt vykládám, no, jestli můžu už promluvit. Žije bez hříchu, ale písmo svaté hovoří jasně. Ty vole, tady z toho chytli. Už mám fanouška. Výborný, takže fanoušek zaručený. No a jedeme teda. Ale, co pak to tady máme? Počkej, ale já když se nad tím zamyslím, tak já jsem ještě měl udělat jednu věc. Inventář. Můžu nějaký věci ještě hodit na koně, protože jsem prej přetížený, což se mě teda nezdá, ale prej jo. Tyva, čím jsem přetížený, jako tím šípem ranivým, nebo jako čím konkrétně. Já mám úplně všeho, možná měsíč, aha, lopatku schováme. A ještě jsem prej přetížený. Díku schováme, dobrý. No a tady máme souboj. Otázka, kdo je proti komu. Vypadá to na nějaký strážný. Proti nějakým kumošům. A tady jedno pokřínče zaploudilo na svoji zabíjačku. Řekl jsi, pane bože. Asi řekl, no ty vole, tady je docela vyřídili totiž rychle. Asi je necháme bejt, bych to tak viděl, že to bude nejlepší. Jak jsem se kurně dostal sem tomu, fakt jako nerozumím tomu, ani trošičku. Ale když jsme tady, tak si jdeme popovídat tady s paní. Paní, co potřebujete? Pán buď tě ochraňuj, rytíři. Nazdar. Potřebuješ něco? Ty pro něco potřebuješ. Čekáš na někoho? Čekám zrovna na tebe. Vypadáš jako šikovnej a všeho schopnej mladík, který určitě nenechá veštichu dámu v neznáze. Jo, to jsou já. Dobře, co ještě mi k tomu řekneš? Nebuď drzej. Fešáku. Nabízím ti práci. Že bračka mi nabízí práci. V hospodě sedí takovej dědek. Aha. Včera využil mých služeb. Že prej za ně zaplatí ráno. Ale teď dělá, že mě nezná. Seber mu z kapsy všechny groše, co má, a dones mi je. Jdu na věc. Jdu na to. Než se naděješ, jsem zpátky. Měj se. Tak, jenomže tady je problém, že já krás neumím, takže se budeš nadívat docela hodně dlouho. Takže nazdar. A my jedeme na ten Talmberg, teď už konečně správně. Přijíždíme na ten Talmberg. No a tady máme ale více věcí než jenom jednu. Zaprvé za Bořkem. Ano. To jsou já. Ale teď hledáme Bořka. Je to Bořek, že? To je tady jsou stráže, doprve. Počkej! Co vám všem je? Ty seš ten kluk, co tenkrát přijel polomrtvej ze Skalice? Já, to jsou já. Jo, to jsem já. Proč? Ptala se po tobě hradní paní, že prej s tebou chce mluvit. Aha, půjdu tam. Díky. Okay, dobře, nenech jí čekat. Jasný. Žofína svatba, ještě další vedlejšák, hej. Já tady naberu 150 vedlejšáků a pak se budu divit, co všechno ještě musím dohrát. Dometeme tam. Ale zajímá mě ještě i ten Bořek, jako upřímně. Tak teď to mám chaos jak svině, kde je Bořin? Aha, on tam někde chrápe už. Hovado, líny. Ty se mnou chceš mluvit. Bůh tě ochraňuj, co tebe bys také potřeboval. Prý jsi se mnou chtěla mluvit, paní.
Je to tak. Něco bych od tebe potřebovala. O co jde? Moje sestřenka, malá Žofie, se bude vdávat. Bude to pro ně vstup do nového života a já chci, aby měla vše perfektní. Scháním pro ní několik věcí jako dar a ty mi je zkusíš sehnat. Má paní, proč já? Nechala bych to řešit komořího, ale on prostě nemá vkus. V tomhle mu nemůžu věřit. A ty přece zvládneš vyřešit vše. No ne? Jasné. Bude mi ctí, paní. Budu potřebovat, abys pro Žofii vyzvedl zdobnou korunku ze Sázavy. Ježiš, to bude dílo. Vyhlášené víno od kupce z Ratají a bělouše z Úžických stájí. A hodinky s Voltrískem nechceš? Kde mám vyzvednout to víno? Od Konráda Hagena z Ratají, jen u něj se dá tady v dobré kraji obstarat dobré víno. Tam se časem stejně pojedem podívat. Věř mi, vím, o čem mluvím. Tady máš, to by mělo stačit. Dobře, 85. A ta korunka? Ta je ukradená, Jindrouš. Měli jsme ji vyrobit u rytců v Sázavě, ale psali, že se zdrží. To není dostačující. Svatba se blíží a já ji potřebuji. Dojdi za mistrem Jeronýmem Slezským a vyzvedni. Neboj. Říkala s Bělouš z Úžic? Tam se budem chystat. Přesně tak. Je to krásné zvíře. Počkej, až ho uvidíš. Dobrá. Dietrich sice navrhoval, že by ho sem dovezl, ale já už vidím, jak by se na tom koni zabil. Ale ty, mladý jinoch, plný síly. Tyve, to tam mě úplně chce. Víno, kůň, korunka, to zvládnu. Za rok jsem tu. Děkuji ti, Jindro. Na nikoho jiného se tu nemůžu spolehnout. To chápu. Což jsi to po mně chtěla, to je dobrý nápad. Teď něco bych docela snět. Tyve, ale to já taky, ale teď řešíme tady ještě šaška. Buď zdrav. Hajl. Posílá mě hejtman Bernard. Prej vám tu řádí kumáni. Teda, to bych řekl. Tak o tobě se Bernard zmiňoval. No, kumáni tu řádí, to máš pravdu. Postaráme. Pan Diviš na ně sice vypsal slušnou odměnu, ale zatím jsme nikomu nevyplatili ani groš. Snad se místní nebojí. Spíš se většinou nevrátí. Ale nic, nebudu tě odrazovat. Víme o jednom táboře. Mm-hmm. Je po cestě na Neuhof. Dobře schovaný mezi skálama. Dobrá. Odměnu ti vyplatím, pokud mi dokážeš, že jsi zabil velitele. Nosej takovou tu zvláštní helmu s maskou, to poznáš lehce. Dobře, postarám se o to. Jistě. Mám nějaký trofeje. Mám. Ukaž. Dobrý, takhle se na ty šmejdy musí. Jsi mi vzal. Dobré, konec rozhovoru, díky. A tady nemám co dělat. No a jak jsme na tom s časem? To by bylo docela dobrý se podívat. Máme 15. Takže času habakuk. Takže, ale já potřebuji spát. To je blbý. Tyve, jo, vlastně kuchyně jinde. Já bych se ještě mohl podívat pro ty klíče, že to budu muset sundat toho. To budu muset sundat velitele, aby se mi to povedlo. Nic. To teď necháme bej, na to nemáme zatím schopnosti. Na to zatím nemáme schopnosti, půjdeme se vyspat a nazdar, tím to pořeším celý. Ještě zaběhnem do kuchyňky. To je ukrát nebo sebrat, dobrý. Tady už je to vykrást. Krást, to je na prd. To je na prd. Ženská, běž do hajzlu. Počká, ale mohli jsme se podívat, jestli máme nějaký jídlo. Mám jenom tady to, tak to s ním ještě. Se ještě ožeru víc. Se to teď půjdu vyspat. A pojedem na ten Neuhof. No, to není tak hrozný. Nasycenost 30% bude mít tady po tomhle s tom. Tak to nevím, jestli ale dobrý nápad. Šlo to tady odsaď.
Bych potřeboval jídlo, kurňa. Jdem si nakoupit. Než půjdeme spát, tak si budeme nakoupit a prodat věci, to je dobrý nápad. Ještě něco lepšího mě normálně napadlo. To snad sice není ani možné, ale mě napadlo ještě něco lepšího. Ale já jsem strašně chytrej, takže mě napadá spousta věcí. Tady jsme měli mít totiž lázně. Ale kdeže? Tady až? Jo, tady máme lázně. Vyřešíme hlad i spánek těma lázněma. Chceš pomoct? Jo, chci. Komunikíren. Ježiš, to je zas blbá jak tágo. Dobré. No, ty vypadáš. Proto jsem tady. Chtěl bych využít jistý lázeňský služby. Aha, a co bys chtěl? No co asi, to jsou otázky. Zaplatit si všechno, počkej, zaplatit si holku, aha, všechno ostatní k tomu. Potřeboval bych soukromou koupel. Pro dva. To se dá snadno zařídit. Ale zaplatíš předem. Jasné, já mám peněz jak želez. Dobře, tady to je. Uvidíš, že budeš nadmíru spokojený. Naschle. Tak to jsme tam byli hodně dlouho teda, ale to až jako koukám. Docela pěkná, dobrý. No, běž pryč, já tady ještě ukradnu. Vylamování zámku, novej perk. Preclík, jabko, bomba, jídlo. Přesně jsme hledali. Dovednosti. Já mám to vylamování zámku tak slabý. Vydrží jedenkrát déle. Beru odolné pak klíče. A metem page. Když bych se ještě přejedl. To je blbost, ještě se vrátíme a přespíme tady. Uložíme to a vyspíme se. Stačí do 6. Doufám, že nikdo nebude vyhazovat, to mě nasrali. Nádhera. Teď máme teda nevýhody z toho spánku a takové věci, ale to zase tolik nevá. Najíme se, doufám, že byl přejezený. Dobrý, nejsem. Do toho mám bonus z toho, že jsem byl v těch lázních. No a teď je tu další otázka. Jo, toto je po cestě na Neuhof, to je docela na piču. Co je v hledečku? Hlavní úkol, aha. A co je tady? Ukradni neplatící monce přesnu s vocacem, dobré no. Dobré, hodně dobré. Tak jo, tak půjdem vyřešit ty labky. Doufám, že když pojedu tudy, takže tam nějak trefím. Ale teoreticky jsme měli tady tudy natrefit. Ten je i poklad, ale ten se mi teď hledat nechce. Takže na to kašlu. Pojedeme furt za nosem a často tam určitě trefím. Počkat, já se podívám spíš, kde jsme vyjeli. Špatně samozřejmě. Jak jinak, že? Jak jinak. Když tady jsme už našli nějakou cestu, tak dobrý, co to je? Jsem dojel někam, bůh ví kam, tady. Zajímavý. Bude nějaký pitlák nebo něco. O to se nebudem nějak moc zajímat. A radši pojedem pryč. Tady upřímně se nevyplatí moc jezdit ani po těch cestách, mně přijde. Protože stejně se po nich akorát ztratíte. Takže pojedeme normálně.
Výborné, jsme ready. Takže našel jsem to. To trvalo trošku, než jsem počítal, že to trvat bude. Ale to nevadí. Protože to bylo mezi skálama, že? Někde. Už to mám. Jdeme se přiučit lukostřelbě. Přetížený, proč jsem přetížený zas? Kurňa. Indro, ty jsi idiot. Itt épp egy malacka tévedt a disztóölésre. Látjátok, ellenség? Tak, a teď jedem rozstřílet. Vigyázz! Látom az ellenséget! Istenem, vigyázz ott! Dostal pěknou. Já doufám, že ten nahaj je velitel, to by mě extrémně pomohlo. Blbečku, běž vole, to je kokot! A to jako v ním prolítlo, nebo co konkrétně se stalo? Zase to prolítlo. Hát itt vagy, te disznó! To je blbost. Dobrý, to nevadí, já ho trefím. Tady to bych teda mohl ubít normálně, a mě se moc nechce. Hej, to není možný! Jsem taky minul? No já si tady dostanu na rovinku a tady zdechneš, hajzle. Za to výser. Teď tě trefím už, hajzle. Aha, tak netrefím, protože to je pičovina. No, já to vzdávám. Já to s tím lukem vzdávám. To je blbec, on zase nemá vytažený meč, i když jsem mu to řekl. Tak pojď, debile. Teremtésit! Na pojď. To je nějaký šašek, tady ten. To byl ten nějaký hodně poslabší. Opičába, hoď már! Asi Elikult, tak. Győzte. Hezky jsem ho dostal. Tak ten byl takzvaně zadarmo. Sníme jabko. Jídlo chcu. Preclík sníme. Houby sníme. Počkej, kolik co váží? Houby váží víc. I to sušený maso a stejně to stačit nebude do řitě. Šibranivý šavli hodíme do hajzlu. To je vždycky operace tady, to je hrozný. Vrátíme se na původní místo a budeme pokračovat v lukostřelbě. Já třeba tentokrát něco trefím. Ale uvidíme. Zase nic, to není možné. Véletlenül kibújta anyád szoknyája alul. Látjátok, ellenség! Držubu, magyare! Vigyázz, látom az ellenséget! Viszont is tiszti úplně blbý. Csak találjak rá. Nazdar, pane magyar. Pojďte, pojďte. Budeme si hrát, ale já si vás potřebuji dostat někde na rovinku. To nevím, jestli se zastane za mnou teda.
jo, už máte, dobrý. Počkat. Tady si ho dostaneme na rovinku a já ho tady zabiju. Nádherný přímý zásah. Ten to zabalil po tom zásahu. To je taky idiot. Ten vůbec neví. Teď jsem mu trefil, hej hro! To je velitel, takže já na něho musím opatrně. Mít kereseli. Vyhletlenu kibujta, oňa cukňa jolu. Hezky, tady to jsem mu vpál hodně pěkně. Jo! Hej, sakra! Ty vole, jak se ohnal. Jo. Tak pojď. McDouglas. Tak ten umí riposty, to není moc dobrý. Ten bude dobrý tady ten velitán. No pojď smrde. Ne, tak ten nebude tak dobrý, jak jsem čekal. Tak dobře, teď mi to vrátil. Hezky. Dobrý. Co nechytá vůbec. Sakra. Ty vole, to je hajzo. Taky se smaží. Dobrý, já mám málo staminy, stáhneme se. Hezky. Hezky. Teď bude útočit. Ty šmejde. Tak jednoduše jsem ho dostal. Já jsem teda čekal větší bitvu jako. Já jsem tady čekal, že se budeme řešit za dlouho jak svině, a ne tak jako rychle, to mám z toho zdraví. Tak to jsem z toho vyvázal hodně dobře, ale když on už byl poraněný těma šípama, já to zase nebudu takhle asi moc brát. No by to zase nemuselo být fair, že jo, potom. No ale chcem zpátky ještě do toho tábora, tam bude ještě věcí, ty vole. Potom zajedeme... Prodat věci na Thalberg. Teda na Thalberg ne, tam se právě nedají prodávat. Dorat tady, tam se dají prodávat. No a teď už to nenajdu, že? To místo samozřejmě. Nebo to ještě níž? Sundej si tu helmu, vole. Tady to je dobrý, jsem to našel. Ale ještě tam jsou. Kills. Hezky. Beszorás. Ty vagy tu ještě. És pont amikor kedvem lenne valakiből kiverni a lelket. Nazdar. Na dva si netroufám ještě ani náhodou. Já jsem trefil štít, ty vole, taková smůla. Jindřichu, ty seš normálně retard. Tady to vykličkuju. Tak. No pojďte. Hezky zakrácen. Už dostali oba. Si aspoň vylepším. Dobrý, ten už na mě sere.
Hezky. Se nechytají vůbec. To je pro ně jasná nechytavka. Ne, to musím na sobě. Bych si pak mohl nakoupit trošku lepší věci, mi tak napadlo. Jdem najít toho dalšího, ne tady. Toho dostanu už úplně jednoduše. Jak ten utrhl rovnou. Takže teď už neuprchne daleko. A je to. To je maska velitele, tu nehledám. Počkej, dám na zbroj, klasicky. Tam se to dá vytřídit nejlíp, aha. Tak zbraně, tam byl nějaký šip, aha, štít je navíc. Louče jsou navíc, dobrý, už jsme zase dobrý. Tak, ještě to lukostřelca. A budem dobrý úplně. On byl někde tady, že, ten lukostřelec. Ty vole, on tady někde má být, jo, tady to je. Já tu, ta skála je taková debilní. Je to, jsou to vůbec voni? To nejsou voni, ne? To vypadalo jinak. Ten lukostřelec je naštěstí úplně dementní. Skoro jsem ho trefil. Tady to budeme nahánět za pomocí luku. Se potřebuji naučit střílet. Už mi došli, tak máš smlu. No možná štěstí, těžko říct. A pičába, hoď már! Elég volt! Győztél! To hajzom, za to ani hovno, kamaráde. Ty stejně daleko neutečeš, ty máš krvácení a Bůh ví co ještě. No máš to, vole, jsem ti to říkal. Já jsem mu to říkal. Ale budu potřebovat opravit všechny věci, zase to mi bude takový nepříjemný. To bude finančně nepříjemné velice. Ale to asi nebude vadit. Přilbice nějaká. Jídlo si nechám u sebe. Šip dalekonosný si dám. Ranivej hodím pryč a dobrý. A můžeme jít na Thalmberg. U obchodníka nádherný peníze, ale jako fakt nádherný. Jdi za ty věci zase. Ještě si pojďme to zvýšíme. Tu cenu. Ano? Bych to viděl tak na 3,5 ideálně. To by bylo hodně fajné. Jo, vlastně mám tu poslední nabídku, takže ji nahodím tady toto. Souhlasíme? To mi za to nestojí. Jsi se posral náhodou. 3,5? Skoro. Tahle suma už ujde. Přesně. Tak jo. Teď ještě zajdeme za zbrojířem. A za tím blbcem druhým. S knížkama. Teda s knížkama, s lékama. A patikář se jmenuje. A už můžeme potom na... Jindřichu, zhubneš, ty budeš muset hubnout. Hej, to by bylo fajn, kdyby v Kingdom Come Deliverance 2 udělali to, že když se moc přejídáš, tak budeš tlustý a když mějíš málo, tak budeš úplně hubenej. Jsem poctěný, že se o mě zajímá takový rytíř jako ty. Ano, ano, jsem velice známý rytíř. Obchodníčit, takzvaný rytíř zloděj. No a ještě no pryč. Jakou to bylo z obchodníka 0? Tady vás někdo vykradl, nebo co se stalo? Idioti, fakt tady to. Nasedneme na koně a jestli i tam ten bude mít 0, tak jsem v prdeli. A doufám, že nebude mít 0, tyhle, to už mě fakt bylo zle. To musel za kovářem tam nahoru.
Dobrý den. Nazdar. Hele, sejvovice taky bych potřeboval, takže dáme obchodovat, když máme prachy, tak uděláme... Ne, on má hodně dobrý. Tak uděláme když tak výměnný obchod. Takže prodat. Tady tu díku. Jabko si nechám, to je fajné. Tady tu louč. Louč mi stačí fakt jenom jedna. Obvazy si taky nechám, bo prodám nějaký paklíče. Preclík si nechám, salám si nechám, slaninu si nechám. Tady zbraně teda mu prodáme. Jako peněžně by to mělo být úplně v pohodě. Dobrý. Tak, a teď dáme koupit. Máš sejvovici? Dáme jídlo. Musí mít sejvovici, ne? Dík, jsi zlatý. Tak, dáme si naspátek prstýnek. Zbroj, to je ve zbroji, že? Mhm. A ještě bychom si mohli opravit ty naše stávající věci, to by taky bylo fajné. Nabrousit meč a takové věci. Nazdar. Pane Krejčí. Co bys ode mě potřeboval? Pane Krejčí, opravit. Měj se pěkně. Vybrat vše. Danke. To sami uděláme u zbrojíře. Já bych neměl jako být moc domlácenej, ale chápem se. Opravíme to, vybrat vše. 2000 jsem mu dal. Ach jo. A ještě meč dáme dokupy a budeme úplně v pohodě. Opravit. A teď máme všechno v topu úplně. Značka Ideálos. Kolik nám teda bylo tady z toho, ty bude dobrý, začínali jsme na 6000, teď máme o dost víc. Takže naskočíme a začneme dělat ten vedlejšák. Najdeme si ho v questech. Žufína svatba. Nájezdníci pomsta, toto. Vysloužilé děvky, to můžeme nechat být. Hele, tady to je hned, výborný. Dobrý den, vínečko. Pozdrav pánbu. Nazdar. Posílá mě tamberská paní. Paní Štěpánka. A co pak si bude přát? Drahé látky z Benátek? Vzácné koření z Arábie? Klenoty z Němec? Víno. Dobré. Ah. Aha. Pivo by nestačilo? Šlechtičně na svatbu? To určitě ne. Tak to bude krapet problém. Ajaj. Poslední soudek dobrýho vína jsem věnoval jako cenu pro vítěze do zítřejšího turnaje ve střelbě. Sakra. A můžu taky soutěžit? Ty, Jindro, vždy vždycky. Zajdi na střelnici nad Ratajema. Dobrý. Tak já to zkusím nějak sehnat. Omlouvám se, že nemůžu pomoct víc. Jasný, konec rozhovoru. Měj se. Získej víno jinak, jdu na to. Zajdu na tu střelnici. Kde já jsem teď? Já jsem tady a musím tady tak metat sem. Tak meteme. No, meteme. Pojedeme na koni, to bude lehčí. Já se pochybuju o tom, že to ale vystřelím to víno. To si myslím, že ta pravděpodobnost je hodně nízká. Tam budou totiž jiní střelci. Ale bylo by fajn, kdyby se mi to povedlo. Ale fakt jako o tom se nepochybu. Nazdar, přišel jsem vystřelit víno. Těší mě, že se obracíš na mě. Soudek vína. Prej se tu koná turnaj. A cenou je pak soudek vína. No je to tak. Koupil jsem nejlepší víno v kraji. Jdu do toho. Pravidla znáš? Jasné. Ano. Startovní po něm brchtit. Já se tím seženu ostatní. To je sice pravda, ale čím bys si chtěl střílet? Vždyť nemáš luk? Mám. Zajímavý. Tak to jsme prohráli, už teď to vidím. Čet, tak toto bude dílo. Ten už má 6, borec.
Ježiši Kriste! Já nejsem rozstřílený teď. Tak, a když pojedu. No jenže toho blbce už nedoneženu, si nemá 8. I když... Teď když pojedu čistou hru... No teď jsem to posral. To asi je bez šance. 18. Ježišmarja, Jindřichu, ty jsi retardovaný. No zase jsem to posral. Sice dostřelím první, ale k hovnu mi to bude, 24 bodů. 22. Teď musím třikrát minout po sobě, anebo dát jednu blbou, nebo jednu dobrou a dvakrát minout. Tak teď míň a budem dobrý, kluku. No a jsme v píči. Jaj. Tam půjdu já mu tam vběhnu do toho šípu. No a je to v prdeli. Ruchu, pojď sem. Pán Bůh pozdrav. Gratuluju k vítězství. Děkuju. Už se těším, až to zapiju. Jo, k tomu zapíjení. Určitě máš radši pivo, že jo? Cože? Ne, vlastně nemám. Pivo tu máš v každý hospodě. Ale takhle dobrý víno. Víš, to víno, co jsi vyhrál. Potřebuju ho. Ani nápad. To jsem čestně vyhrál. A já je. Přece bys nechtěl zklamat paní Stalnberka a jejího posla, ne? Paní Štěpánku povídáš. No to nechci. Jsem vždycky rád. No já taky. Tak víš co? Vem si ho. A nezapomeň paní pozdravovat. Jasný, zapomenu. Nazdar. Tak to máme, to se nám povedlo. No a teď se můžeme vrátit na Thalmberg asi, bych to tak viděl. Vrátíme se na Thalmberg, to bude nejlepší. Ale tady už to ukončím, já všem děkuji za sledování. Moc jsme toho tentokrát nestihli, protože jsme se museli vrátit sem. Kvůli tomu prodeji, ale v příští epizodce už bych mohl z toho Thalmberga vzít. Já myslím, že jeden tábor je v Užicích. Myslím, že tady je kovář, takže budeme prodávat potom po Thalmbergu. Já si myslím, že to zvládneme nějak. Že to nějak zvládneme, takže uvidíme. Tak. Uvidíme, prostě tak. Takže děkuji za sledování, budu rád, když dáte like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.